No a já bych se dostal tedy závěrem k našemu fungicidnímu doporučení pro pšenici a ječmen, kdy máme naše portfolio velmi stabilizované v tuto chvíli, založené na velmi osvědčených přípravcích a jsme připraveni i na tu dobu, kdy některé ty účinné látky budou vyřazeny z našeho portfolia a budeme schopni vám nabídnout kontinuitu v kvalitní fungicidní ochraně. Nicméně i v letošním roce budeme pokračovat v našem doporučení, které je založeno na fungicidu Hutton pro tu základní intenzitu a fungicidu Boogie X Pro z hlediska dlouhodobého reziduálního působení proti chorobám pro tu střední intenzitu a případně kombinovat fungicidy Boogie X Pro a Variano X Pro pro tu velmi vysokou intenzitu pěstování pšenice. Všechny tyto aplikace je možné doplnit přípravkem Prosaro, který je specialistou pro tifuzárium v tom posledním T3 termínu. Takže to je pro tu ozimou pšenici a co se týče jarního ječmene, tak tam ta naše intenzita pěstování, co se týče základu, je zase založena na Hutnu, případně Prosaru proti fuzáriím. Zde velmi výraznou pozici má náš fungicid Delaro, což je fungicid nejenom pro tu střední intenzitu pěstování, nicméně základ pro pěstování ječmene, případně doplněný Hutnem v těch prvních aplikacích a při té nejvyšší intenzitě možné použít třeba přípravek Variano X Pro v kombinaci při té dvojité ochraně s fungicidem Hutton.